Tohle je nůž, který jsem bral prakticky naslepo, protože mě zajímal. Další čínský nůž, čínský framelock z D2. Dokonce jsem ani nezjistil, kde má firma Bastion sídlo, protože jejich stránky momentálně nefungují. Zkoušel jsem to několikrát, nedostal jsem se tam. Ten už mě nesklamal, je to krásný kousek. Z popisu si pamatuju jenom spojení very solid. A to splňuje. A ještě si pamatuju clean design, čistý design. To je taky pravda. Má krásnou sekavoře. Hřeznou čepel. Kuličkový ložiska. Co je zajímavý, není z titánia, ale z oceli, z nerezu. Je ta rukojeť. Je to znát na hmotnosti samozřejmě, ale neřekl bych, že to je úplně nepříjemný. Asi na nošení v kapse to bude méně příjemný, ale až vezmeme to do ruky, tak je to fakt super. Když bych to měl říct mluvou současný omladiny. Pěkný čep. A rozhodně rád jsem se seznámil opět s novou firmou. Vznikají jak houby po dešti. Pěkně nadizajnovaný nůž. Pardon.